Takže vážení přátelé, máme tady další super zážitek. Na naší cestě se k nám přidal Tonda ze Studenky, který se rozhodl, že půjde pěšky do Aten. Takže mu držíme palce, vydrželi jste tady s námi asi týden v Termopilech nabírat nový síly. Takže super, super, popřejmě mu, ať se teda dostane do Aten tak, jak chce. Aby se mu dařilo, aby měl jenom dobrý zážitky, tak Tondo, ahoj, ahoj. Tak se mějte a vy si to taky hlavně užijte. Jasně, tak ahoj, Toniku, měj se hezky, čau. Čau, te.